Leute, du Freunde, jetzt kommt es auch schon wieder. Schimon Mapusch, Blocking Mapusch, da wollen wir natürlich nějaké Video. A je to perfekt o mě tak prvé. Ako plíšek je mi dobrý, druhý fakt. Ako Šimon má velmi rád. Teď fakt mám lecklý čumáčik. Čtvrtý fakt. Páčí se mi, že mám motýlíka, tak to motýlíka. A kolbůčik. A pětý fakt je o tom, ako... Proč mám také obličeje? Tak. No. A ještě k tomu přidáme Boníčika. Fakt, že ji budu také v budoucím videu, lebo ještě jich nemáme. A možno, že jich ještě žiškám. No, dobře. Tak tu mám u školy, jestli neviděli jste. Počkej, já vám to napravím. Budu video, když budeš mnoho větší a blocking větší a uvidíme, jak to bude. Ještě, než mám být to video malo iba minutu, tak co ještě tak musím vám povedat. Keď jsem byl normální flery, tak jsem rozprával hrubu, asi nějak takto. Kterou budeme robit co? No, nějak takto jsem rozprával, dobré. Čo ešte k tomu poviem, býva sa mi tu super, za Bonnie, Chico a Foxy sa mi snie, ešte Golden Freddy a dúfam, že budú čo mi do nejakom budú, takže a ešte by si mohol pripomenúť, no, blocking, nebolo mi blocking, že budem mať už vlastný kanál Freddy King, ja sa na to strašne teším a uvidíme, čo tam budem všetko nahlávať. Nebo ještě nešom si jistit, co tam všechno budem nahrávat. A že vlejší blocking vytvoří Block Studio TV. Není to kopírán Moon Studio TV, ale prostě si chce vytvořit, lebo tam bude s Pani Sedím, s Mačom de Mexico, bude tam Sofia Pelsen, Paním Gumankom, bude tam se všetkými prostě. A uvidíme, že... No, nevím, co mám k tomu popovedať. Prostě těším se. No, bude švanda. Já se tak nemůžem dočkat. Co všechno ještě požijem. Tak uvidíme se někde v budoucím videu. A povím vám potom všechno v budoucím videu. Takže se majte. Puuu.